pravačka. No, dobrý. No, 10 sekund pravačka, pak bude 10 sekund levačka. Jeden. Já bych kryjte kam. Dorazíme a bude levačka, jo? Jste začali. Připravy. Leva so. Tak, dorazíme a půjde to ještě jednou. Neukazuj mi vajíčko, jsem životě neudělala. To vždycky... Jako vajíčko. Vyskočíš, Lucena, vyskočíš. No. A zpátky. Ale to vždycky trenér, to mě měl na základci na tělocvik a vždycky. Tak jdeme, co tam jsme dělali? Všechno za jedná hodu. Vajíčko. Vajíčko mi ukáže já. Co se za to zamotá? Zápět, až do mě to jedno. To jsem prostě nikdy nedala. Takže připravíme a jdeme zase soudnož, 20. A pozadu vajíčko jsem taky ještě nikdy nedala. Jo. Ne, mě ne, já jsem furt zamotaná v tom švihadle. A teď to měl. Jdem.